One for All URC 7120 a One for All URC 6430 jsou univerzální dálkové ovladače s možností ovládání vícero zařízení najednou. Ovladače jsou kompatibilní s přístroji všech zavedených výrobců, včetně těch českých a slovenských. Jsou tak ideální náhradou za originální kusy, které dosloužily. Navíc umožňují ovládat TV a například DVD přehrávač jediným přístrojem, tak šetří místo na televizním stolku i výdaje za baterie. Kvalita úchopu je zásadní pro každý ovladač a oba kousky si vedou skvěle, ačkoliv 6430 nabízí přeci jen o něco luxusnější dojem. To se ostatně odráží i na designu. A ačkoliv na tomto modelu nalezneme opravdu hodně tlačítek, jejich dostupnost je výtečná. Přístroj podporuje učení se funkcím předchozího ovladače, stejně jako nastavení makrotlačítek. Nastavíte ho snadno pomocí tlačítka Magic či připojení k databázi nastavení pro jednotlivé přístroje pomocí přiloženého USB kabelu. Druhý model je pro méně náročné, vyniká však většími tlačítky a tím pádem i přehledností. Umožňuje ovládat až dvě zařízení a i zde naleznete Magic Button pro rychlé nastavení. Díky designu a celkové přehlednosti ho ocení spíše starší lidé. Vivanco UR2400 může být vhodnou alternativou, nabízející ovládání ještě většího počtu zařízení. A co pořídit k ovladači? Přímo se nabízí baterie, a to i nabíjecí. Zredukujte počet vašich ovladačů, nebo prostě nahraďte staré a nefunkční. Užívejte si luxusního provedení a chytrých funkcí. Váš tým OK.